Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Filmovou baladu o lehkém dětství chudého chlapce. Komedii o džinovi z láhve, který dokáže splnit každé přání. Nebo dobrodružné drama o poválečném boji s oddíly banderovců. Jirgu Šlapin, Hop a je tu Lidoop, nebo Akce B. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na cs.joj.cz.